kdyby byl Foxy Phone Guy ve FNAF 2. Noc číslo 1. To jsem já, Foxy the Pirate Fox. Jo, a pravděpodobně mě asi znáš z Parts and Service mezi těma rozbitýma animatronikama. Jo, slyšíš správně, z Parts and Service. Ale na tom teď vůbec nezáleží, jsem tu o to, aby ti řekl něco důležitého. To jsi posral. Našel jsi právě práci, která tě připraví o život. Ptáš se proč? Protože toj animatronici, ti co jsou na pódiu, se budou snažit jakýmkoliv způsobem se dostat do tvojí kanceláře a snažit se tě zabít. A proč ti to říkám? Nemám tě rád. Ale nesnáším ty zmrdy na tom pódiu, ty mě serou úplně nejvíc. Kvůli ním jsme se museli odsunout do Parts and Service, vyhodili nás. Takže ti teďka řeknu ve zkratce, jak přežít první noc a dát jim co proto, sleduj. Takže krok číslo 1, když se dostanou do tvojí kanceláře, musíš si ihned nasadit masku Freddyho Fazbeara. Jejich senzory nepoznají, že nejsi Freddy Fazbear a budou si myslet, že seš jedním z nich. Krok číslo 2, musíš se dívat pořád na kameru číslo 11 a tam neustále natahovat a hlídat music box, protože jestli to neuděláš, tak tě papit zabije. Já ho nenávidím. Nenech se jim zabít, OK? Dobře, zapomněl jsem na něco. Oh, ano, ještě jedna věc. Vem svoji baterku a blikej Freddy mu co nejvíc do ksichtu, tomu totiž ničí jeho oči. Tak jo, chlape, myslím, že je to všechno. Tak hodně štěstí a zítra ti zavolám.